předchozí části jsem si tedy prošel opět veškeré ty lokace poblíž Vertiga, abych si odkryl veškeré ty vodní toky, které jsem předtím díky nemožnosti plavání nebo chůze po vodě musel minout. A zároveň jsem pořešil i tu část toho horského masivu, který nad Vertigem je, a podíval se i do té oblasti, která je ještě před tou samotnou lávovou oblastí toho severovýchodního bloku mapy té světlé strany světa. Výpravu jsem ukončil tedy tím stočením se zpátky kolem hradu Burloka a zamířil jsem do River City, odkud nyní vyrazím směrem na jih a vzal bych to zase úplně obráceným směrem, to znamená od toho čtverce C2 bych to vzal po tom kraji do C1 a vracel bych se zpátky do těch oblastí D1, D2 a zakončil bych to návštěvou města Night Shadow. Takže tady je pro mě teďko podstatné, abych se dostal na ten okraj té mapy. Odkud teďko vyrazím směrem na jih. Největším problémem teď bude zase léčba otravy. Takže krom toho musím najít právě tábořiště těch hraničářů, které musím zničit, abych se jich definitivně zbavil. Zároveň tady ještě budu bojovat s těmi bažinými stromečky, kteří jsou zranitelní především ohněm. Respektive oni jsou obecně zranitelní magií, ale... Takže velkou pomocí jsou samozřejmě veškeré předměty, které mají nějaké magické očarování. Takže tady je vidět, že ještě pořád ty bažiny z té oblasti D4 pokračují. Mám to, co potřebuju. To je tábor hraničářů, který já samozřejmě zničím. To množství zkušeností a to zničení odpovídá samozřejmě té nebezpečnosti. Kdy jsou ty souboje trošku tuší, takže to nějakou chvilku trvá. Tak, tady je další věc z bažin, takže... I takhle dvakrát spražím bleskem. Oh, my God.
Ono samozřejmě, pokud bych tady teď zakouzlil ten den ochrany, tak je to hnedka něco jiného. Takže když tam dám sedmičku, by byl vidět ten rozdíl. Proč to kouzlo je vlastně tak mocný? A ještě mi pořád zbývá na mocnou léčbu. Tak, tyhle sudy jsou zatím k ničemu. Ani jsou prázdné. A souvisí to o tom až s pozdější fází hry. Tak, opět tady máme nějaký ten vodní tok. Tak, už ani nebezpeční hmyzáci nejsou nebezpeční. Za všechno opravdu může právě ten den ochrany, respektive potom to kouzlo heroismu. Tak, teďko ten účinek kouzla samozřejmě pominul, protože nastal nový den. To je trošku taková drobná nevýhoda právě zase. Když procházíte ty venkovní lokace, že ten čas běží rychleji. Tak, jo, tady spát nemůžu, takže musím tady. No, pokud by nastal nějaký problém, tak hra upozorní, že by ten spánek mohl být fatální. Akorát jsem si neskontroloval zásoby jídla. Takže já tady proběhnu na jih a hned nahoru. A když už jsem tady, tak teda aspoň k té fontáně. No, právě že ty bonusy, které získáte z těch různých fontán, studní, tak ono, když pak máte ještě to kouzlo dne ochrany, tak se dá hodně toho potom ustát. Tak, já teďko se zase musím... Tady. Na těch bahenních potvor není na té mapě tolik. Thank you.
Jo, to už je víla. A tohle je právě ten hrad, který dostanete k dispozici. Jmenuje se Newcastle. By the land upon which this lovely castle rests, only 50,000 gold. Tak, zájem zatím nemáme. Byť peníze bysme měli. Tak, tady. Ty kouzla, které den ochrany se právě opravdu strašně vyplatí kouzlit v městech nebo v denčnech, kde mají delší trvání. Jinak ten dungeon, který byl v těch bažinách, to je hrobka tisíce hrůz. To je taková ta věc, která se potom objevila i v pozdějších dílech. Nebo respektive vzpomínka na ní. Je to jeden z velmi zrádných dungeonů. Byť se tváří zpočátku poměrně jednoduše. Tady je potřeba se poradit s těma baženýma věcma ještě předtím, než uběhne ten den celý, tak aby maximálně vytěžil z toho kouzla. Tak, teď už je to dobré. Míly nejsou takový problém. Tady jsem shodou okolností našel výlí hůlku, což je předmět potřebný pro dokončení úkolu pro toho výlího kouzelníka, co bydlí poblíž River City. Tak a tím je vlastně další velká část za mnou. Takže já se teďko přesunu ten úkol oznámit, že je splněný. Tady už mě vlastně nikde nic nehrozí, protože jsem ty outposty zničil. Takhle to je jeden z těch krásných způsobů, jak si právě přijít na docela dost peněz. Takže ona ta cena toho hradu není zase tak vysoká, že to vemete.
Jo, já jsem chtěl sem ještě nejdřív. Tady si připravím takhle. Jednak přespím. A pak potřebuju dohnat kouzla. Protože já do Night Shadow přejdu pěšky. Ještě tady koukám, jo, ještě musím odstranit kletbu. To je otravné, víly už jsou za mnou, teď už to bude v pohodě, teď už mě tam nikdo takhle s kletbou strašit nebude. Jo, protože tady vidíte, že odstranění kletby je docela nákladný. Takže podobně jako je to třeba v jednice nebo v té trojce, tak ten souboj s těma vílama je nebezpečný hlavně z počátku hry, kdy vám to odsává dost financí. A je to hlavně nebezpečné, protože všechny ty negativní stavy, které ty víly na vás sešlou, tak se potom projeví právě díky na té bojeschopnosti družiny. Takhle jsem to chtěl říct. Tak, já si tady uložím další save. Připravím si další průběžnej. A navštívím město Night Shadow. A hned zakouzlím jen ochrany. Tady takhle hnedka ze začátku je zrcadlo, takže pokud bych právě chtěl použít nějaké rychlé cestování do Vertika a podobně, do River City, tak můžu. A naopak, ono, když tohle to už pak znáte, hnedka ze začátku, tak si takhle můžete dost významně pomoci. Tak, tady si můžu takhle prohlídnout rakve. Night Shadow je město upírů, neboli mrtvých. Skřetí upír je docela tuhá potvora, ale když už pak máte nějaké ty ochrany, tak už to je celkem letrace. Jo, pořád jsem někde na tom na levelu 9. A když se podívám na ten level 9, level 10, kecám, tak jsou to 3 útoky za kolo. Když se podívám na barbarku, tak jsou to ještě pořád taky 3 útoky za kolo. Ale myslím, že na tom dalším už pak ona zesílí zase. Tak v Night Shadow se ve stromech, v korunách stromů, takhle nachází gemy. Takže vampíři královny, to je jednoduchý soupeř. Zase si tady takhle můžete otevřít nějakou zkratku na to náměstí. Měsíční gilda, to je zrovna to místo, které vy potřebujete, abyste se naučili ještě lepší kouzla, bohužel. Členství v gildě tu jen tak neseženete. A jenom pokud jde o Night Shadow, tak když jsem to hrál, tak já jsem si všiml, že to je asi jediné město, které má navíc respawn. Takže časem se vám tady ty vampíři obnoví znovu. Přitom to město je důležité právě kvůli téhle studni centrální. Protože tahle studna vám umí přihrát dost významný počet levelů. Dočasně tedy samozřejmě. Takže tohle je místo, kam si třeba můžete dát ten Lloydův maják a pak se sem vracet. Vlastně teďko jsem na levelu 10 a to je akorát tak, co jsem třeba při
před té jedné rozehrávce, co jsem vlastně hrál World of Zine, tak ne vlastně World of Zine, Clause of Zine, tak na těm levelu 10 jsem tu hru vlastně dokončil právě díky téhle studni. Tak, tohle je drobné puzzle. Které souvisí s nápovědou k městskému úkolu. A týká se to těch hodin, které jsou tady na tom náměstí. Ale tady právě to je tak trošku ten drobný problém s tou češtinou, když se snažíte potom rozkódovat, co přesně po vás některé ty puzzle chce, a ty tam minete ty háčka čárky. Tak samozřejmě, chci být členem gildy, peníze na to mám. Tak a tím jsem se dostal ke gildě s jedněmi z nejmocnějších kouzel. Tak, tady to zatím nechám být, to nepotřebuju. Tak, to je všechno součást té nápovědy. Protože tady vám vlastně ten úkol městský nikdo nezadá. Tady, jak vidíte, normálních obyvatel je poměrně málo. Takže si musíte pomoci intuicí. A vlastně dát si veškerou tu nápovědu potom dohromady. Night Shadow je na rozdíl třeba od Vertiga a River City docela malé a vejde se na 16x16 polí, protože Vertigo a River City jsou to ta největší města, která ve hře jsou. Všechno ostatní je opravdu jenom takhle drobné. Takže jsou takové divné vesnice jenom. Tak, teď navštívím měsíční guildu ještě jednou. Podíváme, co mi může naučit. Tady je třeba právě už hrdinství. Jako samostatné kouzlo, takže to se hodí. Zažijí nemrtví. To je... Příspěvek svatých, to je bonus, který dostanete do zbraní při boji s nemrtvými. Takže já to opustím. To samý udělám u kleričky. Takže hrdinství by se měla naučit. Příspěvek svatých je jasný. Jo, některá kouzla se opakují, ale... to nevadí. A požehnání by měla samozřejmě umět. Když mám tolik peněz, že já bych si to vlastně můžu dovolit celý. Takže takhle ještě. Když už mám paladinku, tak je dobré některé kouzla duplikovat. A teď přijde na řadu kouzelnice a ta se tady naučí. Štít je jedno z těch kouzel, ale to není potřeba. Tak aspoň ohnivá koule. Ale to jsem nechtěl. Ohnivá koule. Já jsem měl za to, že tady ještě jedno kouzlo proti nemrtvým. Ještě jedno silnější, ale nevadí.
To bude potom ještě v jiném městě. Takže tady se takhle dostanu. Jo, normálně bych to likvidoval třeba s pomocí kouzla odstraní nemrtvé, nebo zažij nemrtvé, ale... ten bonus z toho dne ochrany je natolik velký. Tak, tady se pokusím otevřít rakev. Bohužel to nejde. Páč, tady se nachází hrob hraběte, což je místní tuhá potvora, která je právě součástí toho městského úkolu. Tak, tím to mám hotové. A celý ten fígl spočívá v tom, že je potřeba nastavit tyhle hodiny podle toho, jak si ty hinty dáte dohromady. A... ty hinty vás vlastně odkazují na 9. hodinu podle 9 životů kočky. Takže když na všech hodinách nastavíte 9, tak by to mělo stačit. A musíte k té rakvi dojít v noční hodinu. Přesně podle toho dalšího hintu, že hrabě stává jenom v noci. Tak. A po šíleném královi tohle je další z řady bosů. Stejně jako byl kapitán Yang. Tak, tady je to poměrně jednoduché. Schválně zkusíme... já bych ho v pohodě takhle byl schopný zabít i jenom tím, že bych ho sekal, ale já si to takhle vylepším. Aby ty zbraně měly větší účinnost. Když to teďko třeba srovnáte právě s tím králem trpaslíků, tak tohle už je takový jakoby v uvozovkách řadový souboj. A ještě za něj plno zkušeností a peněz. Takže tím jsem vyčistil první z těch malých měst, které se ve hře nacházejí. Pak jsou k dispozici ještě dvě další města plus jedno skryté město, ke kterému musíte najít cestu nebo znát hint. Ale podstatný je, že tím, že jsem si vyčistil to město, že jsem splnil ten městský úkol, tak tahle studna teďko přidává dočasně 10 úrovní. Takže postava je teďko po nějakou dobu na levelu 20. Jsem se opravdu vyplatí, pokud to tak chcete hrát, hodit Lidův maják. Ten vám vydrží vlastně až do konce hry, pokud ho nepřenastavíte. A kdykoliv se sem můžete vracet, v pohodě si ten level dočasně zvyšovat. Protože to znamená další 2 útoky za kolo. A takovéhle postavy už se potom stanou vysloveně mlátičkama. Takže já to opustím. Takže už mi tady vlastně nezbylo asi nic, co bych měl prozkoumat. Mám tady řadu zajímavých kouzel, která se mi budou hodit. On ten fireball není špatný.
On se pak hodí na západě v ledových pláních, kde jsou potvory na fireball celkem citlivé. Jinak pokud takhle doženete ten dočasný level, tak samozřejmě si můžete adekvátně zvýšit množství zdraví a spellpointů. To je tady právě vidět. Když se podíváte na zdraví, tak je to 48 ze 180, což už je něco jiného. A hodí se to u kouzelníků. Jednak máte účinnější ta kouzla, protože řada útočních kouzel je odvislá i od toho levelu postav. A navíc se můžete naučit dost many a ta mana vám zůstane i poté, co ten level vyprchá s příchodem toho následujícího dne. A tohle už je právě situace, s kterou se celkem v pohodě můžete vrhnout do toho dungeonu Jáka, ke kterému já teďko zkusím dojít, ale nechal bych si ho potom extra zvlášť. Já se teďko nejsem jistý, tohle totiž myslím není on. Tohle je něco jiného. Ne, tak jo, tak je to ono. Tak já z toho vylezu. A ukončil bych to a pokračoval bych dále, protože průchod dungeonem mi přeci jenom nějakou dobu zabere.